Zdravíčko dáme, pánové, já si tam novýho dílu a tak nějak jako obnovuju zase tu bezkompresi. A já se musím přiznat, že já jsem k ní ztratil absolutně jako motivaci. Jo? Nevím proč, nevím, netuším, nepřišel jsem na to. Ono obecně celkově teďka nějak zase v ten mozek mi nefunguje, ale jdu do toho, začalo by hezký počasí. Dneska jsem teda trošku demotivovaný z toho, že jsem chtěl jet do Hnačova na sraz a odhalit tam tak nějak tu velkou věc, co se stala s Vilíkem, ale bohužel to nedám ani já, ani není Vilík ještě hotovej a celkově se mi tam ve výsledku přestalo chtít. Zase nevím proč, prostě, nevím. Nicméně, pryč s černýma myšlenkama, fakt jakože už to zahazuju, seru na to, když to tak řeknu, a zpět k tomu, co mě vždycky bavilo a tomu, co mě vždycky naplňovalo. No a nemůžeme začít nějak líp, než tím, že jak jste v minulém Myšmaš vlogu, který mimochodem doufám, že se vám hodně líbil, pokud jste ho neviděli, jak se ho puste, protože byl zase jako za starých časů, tak jak jste si o to psali na Facebooku, a jak jste tam viděli, tak korvetka, kterou jsme kupovali a autodozorovali, k nám bude jezdit na servis. No a ten prvotní velký servis budeme dělat my. Což bude jako trošku komplikovaný, protože před chvílí jsem objednal díly za $520 a na ty se určitě chvíli bude čekat. Nicméně nějaký základ už mi přišel a to jsou takové věci jako svíčky a volej. No a celkově se na to auto musíme podívat. Takže nebudeme otálet, pustíme si intro a jdeme na to. Ta zvláštní to pastroj. Podívejte se na ten futuristický interiér, který je jakoby hezký, ale na druhou stranu je to k zblití. Je to, já nevím, to je takový návrat do budoucnosti díl půl, jako jo. Nicméně, pojďme si ukázat pár zajímavostí, které by vás asi mohly teoreticky zajímat. Konkrétně,
Přístrojová deska, budíky. Krystalizovaná záležitost, která nikdy moc dobře fungovat nebude. Jak vidíte, tak ty ochranní folie tady jsou třeba mrtvý. A budíky nám nesvítí, jo. Použitý ty budíky stojí 7,5 tisíce. Nicméně, my se na to mrkneme, případně odstraníme ty folie, aby na těch budíkách bylo vůbec něco vidět. Další věc, co jako by vás mohla zajímout, jo. Tady máte volant, ten je dvouramenej. Ovládání stěračů ve dveřích. Tady si prostě děláte rychlost. Buď to máte jako... buď máte cyklovač, nebo pomalou a rychlou. Nic víc, nic míň. Když to zmáčknete, tak stříkáte. Stříkáte velice zajímavě, stříkáte přímo ze stěračů. A funguje to. Nicméně, bohužel... Dobrý, už přestáň, je to hrozný zvuk. Tak. Nicméně, to je asi jediná věc, která tady funguje. Protože... tohle vole, Peťa, no radši ne, světla funguje pouze jedno, takže jsme objednávali motůrek, ovládání okýnek nefunguje, to máte tady ve středovém tunelu, máte takovýhleho prostě piči šutka, bohužel piči šuk nejede, ovládání elektrické sedačky nejede, funguje stahování a otvírání okýnka. Funguje ventilátor. Aha, teď už ani nefunguje. Přísám bohu, jo. Už jsem to měl vyplý. Což je taky futuristicky ošklivý. Tadyhle funguje všechno, to se na těch budíkách přepíná. Nicméně to vám prostě neukážu. Vyhřívání zadního skla funguje a rádio, upřímně ani nevím, to je nějaká jako už novotina, funguje. Jo, a funguje výjížděcí anténa, hoši, a to je největší frajeřina. Nicméně tady už si pouštěl jako auxko, borec, a my chceme, hele, jede to. Harry v bráně několika parádníma zákrokama a tím jsme to otočili. To tady můžete vozit čivavu, ale dobrý je, že tady můžete vozit i labradora, jo. Sice jako trošku ve skleničku, možná když ho dovezete na místo, tak už z něj bude vole hotový kuřátko rovnou jenom kousnout. Známe lepší. Ale kokos jsem se kolony na D1 před Brnem a na D5 před Prahou. Žubo! Na D1 z Prahy směrem do Brna celkem 3 kolony. Umři. Antenka zajede. Jak pán. Je to targa samozřejmě, čili sundavací střecha a malinko sem teče, takže jsme objednávali tady ty těsnicí gumy kolem dokola, co jsou. A je tady tohle zrcátko ošklivý, vyblinkaný je. No, takže to je zevnitř jakoby všechno, co funguje a nefunguje, jo. Tady vidíte, že máme na to 83 000 mil, zda je to pravda nebo ne, to nikdo netuší. A osobně si myslím, že je to všem úplně jedno. Nicméně, jo, ruční brzda na levé straně, jo, prosím vás, tady. A jest, no, to asi jaký bude hodně funkční věc. Ale asi jo, asi to vypadá, že to za něco tahá. No, no, tadyhle ještě nefunguje, je, když jsme u toho, jo. Tady nefunguje ještě otvírání zadního, otvírání kufru. A tady to tlačítko nikdo neví, na co je. Já si tipuju, že je to na klimatizaci. Která je tady dodělaná. Čili otvírání kufru je tady to táhlo. Tady ten kabel, jak vidíte, funguje. Skvěle, což jsem nečekal, že to půjde tak jednoduše. No ale my se teďka jdeme podívat do motoru a zvednout si to. Jako nemá to chybu, co vám budu. Furt je to korveta, i když je to vevnitř všechno na sračky, furt je to neschnilá, jelikož to nemůže schnit, to je bakelit, to je strabant jakoby. Krásná C4. Pro někoho ošklivý auto, pro někoho ikona, za mě klidně. Klidně. Dámy a pánové, jak se říká, v jednoduchosti je síla.
A to teda u téhle Ameriky platí, no ani nevím jak moc. To je nádherný a jednoduchý nasávání vzduchu přímo na chladič. Asi se vám to zaostří. Takováhle jáma, ty vole. Super. Tohle se, to se mi líbí moc. Přední náprava, jednoduchá, hliníkový ramena, nic nezrezne, hliníkový brzdiče. Tady nahoře, vidíte to rameno, jak je opatlaný, tak byste hned řekli, že je to vadný rameno, že jo? Jenomže to má ze zhora normálně maznici. Rozumíš tomu? Chápeš to? Takovýhle čep ti nikdy neumře, když to mažeš. Tady vidíme tam vyteklý tlumič. Nevím, jestli jsem říkal, že máme vyteklý tlumiče, ty se objednávali taky. Jednoduchý zpevnění nápravy. Náprava plechová, absolutně netknutá. Máme rok 84, jo, je to... To je starší než Vilík. Nebo skoro na stejno. A podívejte se tu technologii tady. A škoda mluvit prostě, jako jo, škodovka, ale to je jasný, tam to bychom se mohli bavit hodiny. Takže paráda, spodek, já jsem z toho úplně nadšenej, jasně nějaký oxidace na hliníku, ale ty vole. To, co je plechový na karoserii, což je rám, tak je absolutně netknutý. Je tady teda, jsou tady podle mě tahaný nově brzdový trubky všude. Nejsem si jistý, jestli to takhle z výroby může být ošklivý, ale typuju, že ne. A tady je táhlo nařazení převodovky. Tady podle mě někdo zapomněl dát krycí plech. Tady máme odhalený vlastně celý ten to ozubený kolo s tím setrvákem. Tadyhle krásně nám na to navazuje starter, který je obrovský jak na 25, to zase škodovka, jako i když zase roztočte tu V8, že jo, s tou kompresí. Převodovka suchá, výborně. Tady vidíme nějaký olejový filtr americký. My jsme, co, americký auto přijede do Čech. Shell, Max Gear, šampionky a jedeš, ty vole, rozumíš. Trošku je škoda, že se Wayfuck pojí teda, jo. Ale tady ta převodovka mně přijde, že byla dělaná, jako jo, někdy teď. Vzadu máme nějaký prémiový tlumiče, co jsem koukal. Nejsou vyteklý, fungují, na zadní nápravě není jediná vůle, na žádném z těch ramenů, všechno je to hliník, všechno. Tadyhle je podle mě, pro co je to, tak to je nádrž, ne bro, to je jednoduchý. Ne, hovno, jo, je to nádrž. Je to nádrž, musí to být nádrž. Ano, je to nádrž, lanovody, vypadají, že fakt čí, jsou krásný čistěnky. Paráda. Takže já nemám jako co ze spoda, krom předních tlumičů. Brzdy jsou v pořádku, Wayfucky jsou nádherný. Jsou prostě top strop. Pak se mi líbí ty Wayfucky. Nevím, jestli je to originál, hádal bych se, ale řekl bych, že to originál není. Omlouvám se zase za vítr. Kardán nemá vůli. Co se mi tady líbí? Štítek s olejem do diferáku. Bomba věc, jako. To je bomba. Přímo na šroubu. Krásný. Problém je, kde se ten diferák asi tak vypouští. No samozřejmě, že tím šroubem, takže odsávačkou. To je teda špatný. Už to nechválím, vole. Musíte to odsát, vole. Ach jo. No, bude se měnit, vole, i v automatu, i v tom diferáku. Nicméně s tím počkáme. Dneska si vyměníme volej v motoru a vyměníme si svíčky, protože auto, jak jste slyšeli, teď aktuálně chcípe a podle mě nejede na všech 8 válců. Gumy jsou krásný vepředu, ale myslím, že jedna, jsou teda starý, jo, ale ne, že by nějak klouzely, ale tady ta je mrtvá. Tahle pneumatika popraskaná, ta stála někde špatně. Tady je popraskaná všude a nevím, jestli tady je rok výroby někde, asi radši ne. Jsou na tom nějaký generály a rok výroby tady není. Jsou jiný než předky, tady je rok výroby, ne, taky ne. Jo, já to mám péčko, tak to nic.
ale na předku myslím, že byl rok výroby a je to 2008, jo, takže taky žádná sláva, ale ty předky jsou v pohodě, jsou to teda šílený balony, jako šílený. Tady máme, vepředu máme rozměr 245/50/16, to ještě jde, ale tady vzadu máme rozměr, tady zase radši nemáme ani rozměru, tady 255/50/16. To co je? A zase dobrý, že jsou to 16, že to není žádná americká vole 21, 22, 32 a podobně. Kluci, a mně se to líbí, ale ty vole, jak mně se to auto nelíbilo, tak se mi to teď líbí. Jak je to jednoduchý. Krásně. A jak to funguje? Na to, jak je to jednoduchý. Tohle má chybu, ty vole. Tohle bych tady nějak umocnil, jako ono to dostávalo teda hrozně, čočku. Podívejte se, jak je to zbroušený, jo. A to je hliník. A je to úplně do roviny. Ale tady to bych nějak umocnil, úplně bych vytáhl nějaký sání, ty vole. Co je škoda, je, že kvůli českým zákonům pak musíte kvůli SPZ se tohle to dát pryč. Což je teda by mě osobně hrozně mrzelo. Ty světla tady, bomba, ty vole. Víte co, pro mě je tohle taky jako velká neznámá, jo. Samozřejmě všechny auta jsou stejný, to si říkáme furt, ty principy a tedy. Ale ten koncept, to je úplně, to je bomba. Tadyhle je krásně přístupný palivový filtr, který vypadá, že je taky měněnej nedávno. Ty vole, mně se to líbí. Něco, jedeme s tím dolů a jdeme si měnit ty svíčky, ukážeme si ten motor. Veškeré náhradní autodíly a oleje skladem na mroauto.cz. Pes Komprese se stalo ambasadorem značky olejů PMO. Objednávat můžete na mroauto.cz. Služba Autotracer od společnosti CEBIE vám nabízí prověření historie vozidla pomocí VIN kódu. Se slevovým kódem Bez Komprese získáte 100 Kč slevu. Ověřte si pravost najetých kilometrů nebo například pojistné události. Kompletní historie vašeho budoucího vozu. Zkontroluj si auto.cz. BB Company. Autofolie, celopolepy, leštění světel, homologované zatmování, skel, nanoochrany vozidel a vše kolem designu vašich miláčků. Veškeré potřebné odkazy k těmto službám najdete v popisku videa a my už se vracíme zpět ke sledování. Tak já vám tu motorovou část natočím na telefon, aby jsme měli lepší prostě pohled do těch tmavých míst. Je to, tohle to k tomu se musím ještě vyjádřit znova, jo. Tadyhle držíte takhle, dejme tomu 70 tisíc, takhle tak sestava jak je. Tady tuto, tak držíte 20. A prostě ono, tohle stojí na 10 věcí lepší, ty vole, než tamten krám. Nicméně, i dneska jsem se rozhodl pro jednu změnu, takže si můžeme těšit, ale to je spíš na druhé channel. Tak, já půjdu ještě trošku do závětří, aby jsme si o tom mohli něco říct. Stojí tady fouka, to je jedno. Co tady vidím do budoucna jako problém, nebo problém? Věc, kterou bych si předělal, je poměrně atypická baterie pro Evropu, protože tato baterka má vývody takto, do boku. Jo, ale jako když na to koukám, asi nebude problém potom koupit klasickou baterii s vývodama nahoru. Tady na to místo je v kapotě. Mimochodem v kapotě máme i světýlka přidělaný, který nám tady nesvítí. Ale to jsou věci, které vždycky mají tyhle ty americký sráče obrovský. A Jeepy třeba, který jezdili do Evropy. Že zvednete kapotu a začne vám svítit světýlko. Nicméně, tady je ten problém. A myslím si, že ten problém patří sem. Ale stejně to nebude určitě fungovat. Jo. No, ono to tam nechce ani se zacvaknout, takže to je úplně jedno. A hele, ono to funguje, ale... Jo, a já si myslím, že možná nefunguje čidlo, takže to odpojujou. No tak to je bomba. Takže světýlka fungujou. Ha, dobrý dost. A teď mi dejte minutku, já se k tomu vrátím. Já si doběhnu napít, protože mám úplně sucho v hubě. A hned si k tomu řekneme víc.
Tak, já jsem občerstven, ale trošičku mi fakt čte ten vítr, prostě s tím budu bojovat prostě do smrti, dokud si nevydělám na garáž, což si asi v životě nevydělám. Nicméně, chtěl jsem vám jenom říct, že ten motor tam je skoro to, co já mám vytetováno tady akorát takhle, ale je to skoro on, skoro. Nicméně, co mě tam ještě zaujalo? To, že by se tam vešla ještě jedna V8 dopředu, kdyby se kluci snažili. Druhá věc, co jsem tady chtěl ukázat, ty motůrky těch světel, které jsou taky úplně primitivní, jsou tady. Tady se přežene vlastně, nebo přenese ten náhon a vyklopí se to světlo směrem ven s tím, že se to dá seřizovat tady. A tadyhle ještě je nějaký vývod, jakože to prochází skrz. Čili respektive tohle si myslím, že je do žárovky, tohle je ovládání světla a tady je odpojený. Myslel jsem si, že ostřik, ale podle mě to je kravina, podle mě to je jenom takový ten podtlak, co v tom motorku vzniká, takže ten možná měl někam originál nějaký vývod. No, jinak V8 prostě klasika Carbec, je důležitý říct, že tohle je karburátorová verze, kterou jako moc neseženete, je to trošku raritní, bych řekl já. I Inzert se to tak prodával, že to je raritní varianta. No, ale třeba takový vzduchový filtr do toho tak univerzálně nesedí žádný. A v Evropě se ženete jenom KN-ko za asi 4000 korun, což nechcete. Respektive chcete, ale nechcete, když se snažíte to auto spíš udržet naživu, než z něj udělat prostě top stav. A takže se objednával taky z Ameriky. Bohužel, letí to všechno z Floridy, nicméně webovky a dnešní svět funguje skvěle, takže všechno se objednat dá, dá se objednat od jakýhokoliv detailu tohohle plíšku, pro dorastěrače, tuhle gumu, tyhle mřížky, všechno se na to auto koupíte za pár dolarů. Jo, přece jenom přední tlumiče, nechci kecat, oba dva jsou dohromady asi za 150 dolarů, 120, což znamená za nějakých 60 dolarů jeden, což znamená nějak, já nevím, 2000 necelý, já nevím teď, jaký je kurz. Nicméně za všechno, co jsem objednal, i s poštou, s dopravou, jsem zaplatil 530 dolarů. Plus český svíčky, český voleje a tedy, to je, ty samozřejmě máme z Mrouta a tam byla cenovka nějakých, abych vám nelhal, vám to řeknu klidně přesně, za těch 8 svíček, volej, a olejový filtr se slevou bez komprese, cenovka 2059 korun. No a jelikož nám auto nejede dobře, tak my první, co uděláme, je to, že vyměníme svíčky, protože když se podíváte pořádně, tak ty už jsou tam sakra dlouho. No a kdyby náhodou nám to furt nejelo, tak AliExpress je taky skvělá věc, protože tady někde jsem v tom bordelu. Jinak pokud jste si v minulém Myšmaš vlogu nevšimli, vyklíží se favory, takže se budou dít nějaký věci samozřejmě. Ale někde tady mám z Číny zkoušečku na Jiskru. Tady. Což je boží. Žužo božový. Chápete to? To si možná můžeme vyzkoušet. Vyzkoušíme si to? Jdeme si to vyzkoušet? Jo, jdeme si to vyzkoušet. Upřímně si troufnu tipnout, že to je nebezpečný, ale budiš. Jo. Tečko. Brzda. Eťa. Já tam teda nic nevidím. Jo, bliká, bliká. Hezky, ono to funguje. Ono to funguje. Teda na to, jak tam ty svíčky byly zarezlý s blokem, tak jdou krásně povolit a jdou i rukou ven. Protože někdo krásně namazal. Což jako nemá chybu teda. Čumím. Jinak tam byly ACDL-ko R45TS. A my jsme koupili šampionky Spark Plus, které jsou doporučované na tento vůz. Jsou stejný, zaplet pánbůh, už jsem se bál.
Výborně, takže docela boj, jako ten přístup tady na ty dvě dobrý. Ale s tím končí sranda, na druhé straně ta sranda končí ještě víc. Nic, sranda a chvála končí, hoši, odřel jsem si prstí kvůli svíčce jednej, ty vole. Ne, hele, nakonec to šlo dobře. Já jsem pro vás odhalil ještě ten karburátor. Co karburátor, to je kráva prostě, jako. To je kráva s obrovskýma klapkama. A hlejte, co jsem našel. Nechám klapičky teda krásný. No, ale tohle bylo vyháklý tady odsaď. Takže tu závlačku, tu to asi pravděpodobně sežralo, vole. Vyplivlo jí to prostě vejvukem, řeklo mrdat, vole, nechci to. Nicméně, tohle bude podle mě jeden z důvodů toho, proč to auto chcípe. A ono to má být zaháklý tady dole, ještě za další nějakou jakousi klapku. Takže já uvidím, jestli se mi to povede tam chytit, protože určitě není dobře, aby tady ta klapka tady dělala tohle. Jako nebo respektive jako čím víc vzduchu, tím víc Adidas, jasně, ale... Kanada. No uvidíme, uvidíme, jinak jsem tady ten karbet zkoumal, funguje to všechno zajímavě. A zase jako na můj vkus, dvakrát jednodušeji, než třeba na šutě, což mě trošku mrzí. Škoda, že takový tenhle karbec nemůžu mít do šuty, ale s Vilíkem už karbec. Co, tohle byla, co? To bylo nápověda, co se děje s Vilíkem? No, já nevím. A hele, co Robin našel v karburátoru. Našel jsem tu závlačku z té tyčinky. No já jsem šikovnej. Byla tam, až úplně hluboko. Tse, nahned Ahmed. Hele. Hele. Akorát teda, jako nevím, jak to, že to má jenom takovejhle doraz, no. Ale, si to tak má být, no. Nebo jestli se to pak ještě někde něco přepne při plným plynu nějak. To nevím. Nicméně, my si to teďka nastartujeme. A ještě si rovnou seřídíme volnoběh. Kdo se tady teda přidává ten plyn? Hele, hele, hele. Hele, hele. To víš, ono to bude padat s tím. No jasně. Hele. Pěkně. Oh, tak uvidíme, jak to chytne, jestli to vůbec chytne. Já teda to nechtěl úplně startovat před Martěmi, spí tamhle nahoře. Ale snad jí to nezbudí, no. Hele, bez plynu, bez všeho zkusím. No, to jde jinak. Co si říká, to drží nějak moc. Zase to tím štelováním to. No, nicméně už teď to jde dobře, jako. A to je bez filtru, jo. Malilinko. Malilinko. Bych tomu teda osobně přidal. Se to drží fakt málo. Třeba takhle. No, to zní dobře. To zní hodně fajn. No a jelikož já prostě nechci v každém videu mít vítr a už mě to fakt štve, tak si jenom ukážeme pár zajímavostí ještě z toho motoru a pro dnešní díl to bude úplně všechno, protože výměna voleje, ta vás asi nezajímá,
ale v příštím díle se budeme dívat na tu elektriku, přijdou ty zbylý díly, prostě budeme řešit už ty důležité věci. Teď bylo zásadní zjistit, proč to auto chcípe. Podle mě to bylo jak tou parloutičkou, tak těma svíčkama, tak spousty dalšíma věcma, plus jsme to trošku seřídili, plus ucpaný vzduchový filtr. Jo, hoši, vysvětlete mi, jak se mi mohlo stát tohle. Reálně jsem tu svíčku zašroubovával rukou a podívejte se. Takže jsem jednu, vybral jsem tu nejhezčí a tu jsem vrátil teda zpátky, takže budu muset objednat ještě jednu šampionku, ale tohle se mi v životě nestalo, že rukou udělám tohle. No. Podívejte se tak na ten motor, ještě z druhé strany. A tipněte si, nebo hádejte, kde je tak asi kapalina chladící pro ten motor. Protože takhle, když se podíváte, tak ji prostě nevidíte na žádném z klasických míst. Tady? Ne. Tady je nádobka na ostřikovače, prosím pěkně. Je to hned za podběhem předního kola. To je krásně, je to zavěšení, tady je ta maznice. Tak co, pořád nevidíte? Ona je totiž tady. Tadyhle je nádobka na chladicí kapalinu. Je to takhle v tom předním nárazníku schovaný. A upřímně bych se trošičku bál jí tady mít. Protože malilinkatej ťukanec zakončíte prostě, nedojedete. Takže já bych klidně tu nádobku na chlazení dal sem a tuto nádobku dal sem. Ale to už asi inženýrům nemá cenu zkazovat. Tadyhle máme výrobní číslo motoru. Karoserie, pardon. Další věc, zajímavost. Tady přemýšlím, fakt to neznám, jo, ty motory, nějak neorientuju se, ale tadyhle je z vejfukových svodů. Takováhle trubka, z každého svodu jsou do ní přivedeny vejfukový spaliny a je propojená s druhou stranou, kde je to samý. Jestli je to nějaký jako vyrovnání, aby si to mohlo fouknout, protože nevidím nic, že by se z toho něco někde měřilo, nebo to šlo někam jinam. Je to čistě jenom takhle svod ze všech čtyřech těch, jakási membrána a to samý vede na druhou stranu a cestou to nemá nikde žádný vývod někam jinam. Takže tohle by mě zajímalo, kdo mi to prozradí, k čemu to je, jako čemu to pomáhá, tak budu jedině rád, protože to sám osobně prostě nevím, netuším. Karburátoru se vyznat je jednoduchý, veškerý táhla a klapky dávají smysl, ten, kdo zná 120, bude umět udělat i takovýhle karburátor. Jinak je tady cívka, teda velká, klasická, to už je prostě moderní záležitost. Co bych vám ještě jako zajímavost tady asi tak řekl? No, mě asi tady nic jiného nějak extra jako nezaujalo. Krom toho všeho, co jsme si řekli, má to tady teda, tady to je vakuová pumpa, podle mě. Má to zásobník na podtlak, i přestože je to stará V8, tak tady je zásobník na podtlak. A ten podtlak nám... Tady to je co? To je odpojený a vede to tady do té nádoby. Jo, to bude aktivní uhlí už. Tady to už je aktivní uhlí a někdo ho odpojil. Tady. Ale ten podtlak nám tadyhle vede jaksi do takového téčka, řekněme. A to nám jde do sání a pak nám to jde někam tam dolů. No dívím se, že tady prostě je takhle řízený podtlak, asi tak. Můj osobní názor je, že tady dřív bylo střikování a někdo to předělal na karbec. Můj osobní názor. Nevím, nevyznám se v těch modelech a tak dále. Můj osobní názor je, že to byla stříkačka a někdo to předělal. A nebo naopak, to teda byl karbec a snažil se to předělat do moderna. Další můj osobní názor je, že klimatizace tady nebyla v tomhle konkrétním modelu a někdo ji dodělal. No a to je asi z toho, co mě zaujalo úplně všechno. Ostřikovače přímo ve stěračích, že fungují a tak dále, je hezký. Taky mě to zaujalo. Já vůbec nevím, kde to má ty trysky. Nebo kde to má ten vývod, ale asi je to tady. Jo, tady.
tady to je ten vývod, takhle. To funguje krásně. A líbí se mi hrozně na kapotě tenhle štítek. No. Takže já vám šíleně moc děkuju za pozornost. Šíleně moc vám děkuju samozřejmě za členství a za to, že koukáte do těch popisků toho videa, že to fakt šlape, jako. Vy se můžete příště těšit teda na druhý díl s touhle korvetkou. Napište mi názor váš na tohle auto, protože ze sociálních sítí jsem si všiml. Mě tam na zahradě stojí ještě starý Méďa Béďa brum brum brumík. 124. A na ní bylo mnohem víc reakcí než na korvetu. Což chápu na jednu stranu, ale divím se. Jakoby máte ode mě pochvalu, ale divím se tomu. Takže asi tak. A já vám moc děkuju, doufám, že se do té bezkomprese zase vrátíme. Co je teda hrozně důležitý, je samozřejmě, abyste si taky dali odběr a odťukli a zaťukli zvoneček a dali upozornění na všechno. Jinak je to úplně k ničemu, nefunguje to. Zasraný YouTubeko. Vy se mějte krásně, příště se na viděnou. Čiego. In a place, feeling the fear. I know you feeling it in the air. Whole squad wearing all black. Motivation's looking real bad. We back to the bone. Raising.